Vítá vás Krištof Pěkný a dnes u svého prvního let's playe a dnes si ukážeme, jak postavit trampolínu v Minecraftu, v kreativu. Takže nejdřív si vezmete redstone, TNTčko, páčku a vodu. Takhle prokopete takhle 3 bloky dolů a takhle si postavíte jakoby takový čtvereček. Takhle 4 bloky si uděláme. 4 bloky, tak. Tady taky 4, takhle. Tak, takhle vám vznikne tady čtvereček. Ten taky odkopete. A do spod si třeba hodíme tady stone. Si tam třeba hodíme. Vypadá to dobře. Tak. Teď takhle naskládáte stone. Tak. Vezmeme vodu. A rozdělím to všude takhle po celém těch kamenech. Vznikne vám tam takovýhle křížek. Teďkon vezmete redstone a takhle to naskládáte kolem té vody těch stoneů s těch vodou. Takhle to naskládáte. Tak, pak takhle sem dáte páčku. Takhle dáte TNTčka. Tak, zmáčknete páčku a snažíte se být co nejvíc uprostřed. Letíme. Tak, a ještě to můžeme pak takhle vylepšit. Vy tam takhle dát kolem vodu, ale to už si dělat nemusíte. To, jestli chcete, tak můžete, ale jestli nechcete, tak nemusíte. Takhle. Takhle tam naházíte všude vodu. A pardon, jsem trošku se klik. Tak, takhle tam všude dáte vodu. Takhle, šup, takhle tam dáte vodu. Tam dáme vodu nádherně všude. Tak, to dorovnáme. Tak. To byla trošku chyba, nevadí. Se spraví tak. Bychom měli. No a takhle to funguje. Ještě jednou si to ukážeme. No takhle zmáčknete páčku. A držíte se snažit co nejvíc uprostřed, abyste byli co nejvíc shop. A teda nevím jak vy, ale já to mám nastavený na kreativ, když tak survival by se to museli vytěžit nebo udělat.